What's up? Dneska tady máme první vlog z gymu s Takelem. Já jedu ramena a tricák. Ty jedeš cecky. Takel jede cecky, zkusí PR-ko na benchnovi, takže si užijte první vlog z gymu. Takel jde na začátku tréninku PR-ko na bench. Kolik máš PR-ko teď? 105? 110. Dělej, ještě nahoru. 110 jsem dal nejvíc lehce, takže teď jdu 115 a myslím, že to nahoru. Tlač, nahoru, dělej. Poď se ty. Je to slabko. Ok, takže první si dáme tlaky na ramena. Dobře se rozpočí s tlacíkama a to víme. Jaké váhy? Kamo, skinny bitches, jo, bacha, tady se ukáže správně. Instagram Dominik.tekely, jo, abyste viděli, kdo je ten nabuchanec tady v tom. Dej na ty žily, jo? Dej na to čičky letí. Pokud máš takové žily, jako mám já, tak na to čičky neletí. Na vlastně klatka. Půjdem do předu. Ramena na klatka. Stejně jak jsem furt větší. Ukaž ho, vole. No ten tam pikuje. Teď si dáme 30. Takže pocity z dnešního videjka, jako líbilo se mi to, ale co? Teď musím domů za Sofii, no. Čau. Přejedeš. Lasagne? Ne, fakt ale. Měl jsi ty lasagne nebo ne, vole? A oni jsou fakt dobrý, kámo, nebo ty špagety. Bolonie. Dnešní trénink jsme zakončili close grip benchem. Vlastně takhle a hezký na... No.
srdca.